Zase u dalšího pátu z Minecraftu. Vidíte, zase mi to je plně s novým dekodem. Už není důležité vidět tu velký ten nápis z Vovavy. Vidíte, vidíte krásný pohled. Konečně jste se dočkali a taky jste se dočkali mimo videa, samozřejmě. Dneska tady prší Minecraftu. Jdeme, jo, teď. Víte, jak se to líbí? To se vám chtěl ukázat. To je ten shader. Víte, jak se to líbí? Tady jsme na nějakou hudbu. Takovou krytnou. To pozadí. A jde, kolik můžu natáčet. Myslím, že asi tak dlouho. No, to bude 15,91 GB. A to já myslím, že teď vím. To je jedna minuta. A už mám 15,94. Teď už to neslyším 16 MB, jo. Ode z MB na giga. A takže... Takže jo, takže tady to vidíte krásně, plynule, za žádný zasekání. Ale to by, já jsem si, že když disky zvídu, tak je tady disky běh. Vy vidíte jenom tu část s Minecraftem. Jenom tuto. To je úplně šedo, to je jak kdyby, no, vlastně. Když se ty ani mekdy nejsou. Vy víte, tak ten deští pár tak je vždycky. No. O, tady, počkej. Když se zavřu. Ujdu. Tak to vždycky se otříte. No, tady aspoň vidím, kolik dlouho se vám zatáčit, jo. Myslím, že ty registrální verzi můžeme začít tak dlouho, ale bude mi to giga. Jo, do jich videa mi bylo giga, takže už jim počtí do těch dvou minut mají míň. Když mají mb, že jo. Do těch dvou minut. A do těch dvou minut tak mají celkem tak těch kolem 20 mb, jo. No, chci si jít. Zjistí to, já si to musím. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.